Je 20 hodin a 4 minuty, k tomu začíná pořad Noty na M-rádiu. Dneska výjimečně s Terkou a hlavně s kapelou Back Office. Já tady vítám Honzu a Viktora. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Ahoj. Ano, já vám doporučuji, dámy a pánové, abyste si na našem webu www.mradio.cz zapli webkameru, jelikož sice už si teď sundali tu kšiltovku, která tleská, ale myslím, že se k tomu ještě dostaneme, ano, a učesali se. Pánové, řekněte nám něco stručně o kapele, na co si můžeme v příštích 2 hodinkách těšit. No, tak můžete se těšit minimálně na asi 18 našich písniček, které budeme hrát furt dokola. Takže vlastně ten pořad nebude mít 2 hodiny, ale 2 dny. Celkem. Mm-hmm. Takže vy, kteří neznáte M-rádio nebo jste to zapli právě teď, tak budete vlastně účastníky takového světového experimentu, jak dlouho vydrží člověk poslouchat jednu a tu tatáž skladbu. Takže ty máš ten pocit, že tímhle si posluchače nalákal na příští 2 hodinky? No, protože posluchači vlastně už třeba nechtějí poslouchat ty tradiční formáty rádiový. A mě chtějí být součástí něčeho velkého. A to si myslím, že tohle ty parametry splňuje. Právě třeba každý chce být v Guinnessově knize rekordů a tím, že nás poslouchají, tak vlastně budou zároveň v tom zápisu. No výborně, máme se na co těšit. Posloucháte Noty na M-rádiu.